Já jsem se s Jirkou domluvil, že připomenu vlastně v rámci těch témat, které tady jsou letošní náplní Poturní univerzity, téma divočiny a její ochrany u nás. Já pracuji, to asi víte, v Hnutí Duha dlouhou dobu a v rámci vlastně té naší práce je vlastně tohle jedno z témat, kterému se dlouhodobě věnujeme. Já třeba v Hnutí Duha mám na starost v podstatě téma lesů a tam máme vlastně takový dvě větve. Jednak se snažíme o ochranu nebo o zlepšení hospodaření v lesích, tam, kde se hospodaří, a jednak ochranu divočiny, proč teďka, jo? Proč si myslíme, že má ochrana divočiny význam a že je to důležitá věc, který v současné vlastně jakoby vládní ochraně přírody není věnovaná. Já neřeknu, ne žádná pozornost, to není pravda, ale pozornost velmi, velmi slabá. No, tady jsme tady vlastně slyšeli ty témata, jak jsou důležitý zvířata, vztah ke zvířatům, vztah jako znovu nastolení nějakých vztahů harmonických s ekosystémama, tak vlastně ta divoká příroda, a dneska to říkala i Freja Matthews, tak já na ní navážu, podle mě to jedna z cest, která nás může dovést k tomu. Zásadní, já myslím, že jako to zdivočení. Tak pro mě je zásadní, ale jsou i jiné cesty, Jirko. Já věřím, no. Jsou i jiné cesty podle mě. No, to musím říct, jakože. Ale jako pro mě ta divočina osobně jako v tom asi hrála roli velikou. A její obnova na větších plochách je důležitá z řady důvodů. Jednak proto, aby jsme vůbec viděli, jak se vlastně přírodní ekosystémy vyvíjejí v závislosti na změnách vnějšího prostředí, třeba klimatu, že jo, teďka to je aktuální věc. V historii se měnily ekosystémy tak, jak se měnilo prostředí na planetě, a když necháme prostě vzorky, velký vzorky ekosystému, bez toho, že bychom je řídili, že bychom tam pěstovali stromy, který my chceme, a káceli, kdy my chceme, tak vlastně bez toho, že budeme mít místa, které přestaneme řídit, tak nebudeme vědět, jak vlastně se ekosystémy proměňují a vyvíjejí v závislosti na změnách toho vnějšího prostředí, který teď je i docela dramatický. Takže je to pro nás jako hrozně důležitý jakoby srovnávací vzorek s tou hospodářskou krajinou, kterou ovlivňujeme. Když si vezmete nějaký práce třeba v tom lesnickém sektoru vědecký, ze kterých čerpá potom i to lesní hospodaření v těch lesích, tak velká část těch vědeckých prací je postavená na výzkumu právě v těch rezervacích, kde se nehospodaří. No. A to promítnutí vlastně těch procesů, jako který probíhají v přírodě, do těch hospodářských způsobů, tak aby jsme dokázali hospodařit vlastně v souladu, jak jsme o tom dneska jako mluvili, když na to navážu, tak bez toho, že budeme vidět, jak to dělá ta příroda, tak to nebudeme vědět, nebudeme mít vlastně co přebírat, nebudeme vidět, jak vlastně přírodní ekosystémy vypadají. Dneska těm formám toho hospodaření, který jakoby čerpá z těch přírodních procesů a staví na tom, se říká přírodě blízké lesnictví nebo ekologické lesnictví. To jsou takový dva směry, které se nepatrně lišejí, ale o tom mluvit nebudu, protože tématem je divočina. A nám nestačí k tomu, aby jsme viděli, jak v podstatě přírodní ekosystémy reagují na změnu vnějších podmínek, tak nám nestačí nějaký malý místečka někde, jako máme dneska v rezervacích třeba, protože na těch malých plochách jako není možné zachytit škálu přírodních procesů, která by v té oblasti jako mohla nebo jako probíhala normálně. Tak to je jeden zásadní důvod, proč je potřeba, aby jsme obnovili prostě místa a velký plochy, které ponecháme divočině.
druhý důvod je potom i to zachování vlastně všech těch druhů a všech těch bytostí, které normálně v přírodě by v těch ekosystémech existovaly. Dneska vlastně z hospodářské krajiny jsme vytlačili řadu druhů, který v podstatě jejich přežití s těmi našimi způsoby hospodaření není slučitelný. A i když bychom dokázali hospodařit, jako řekněme, i těmi přírodě blízkými způsoby v lesích, tak umožníme třeba návrat řadě druhům, ale ne úplně všem. Protože jsou druhy, které vyžadují úplně specifické podmínky. A uvedu příklad třeba, jako teď nám krásnou odpověď na to dal Národní park Šumava a Národní park Bavorský les. Tam se podařilo prostě po dlouhém úsilí v obou těch národních parcích zachovat divočinu na velké ploše. Proběhl tam v podstatě cyklus obnovy lesa skrze gradaci kůrovce, což v horských smrčinách, které tam jsou typické v podstatě pro tu Šumavu, je v podstatě přirozená cesta obnovy v nějakých cyklech, větších nebo delších nebo kratších, ale zase to je na jinou přednášku nebo na jiný povídání. A vlastně to, že se tam umožnilo vlastně umírat stromům ve velkým, tak přineslo obrovský kontroverze samozřejmě, protože nejsme zvyklí na to dívat se na to, jak hromadně schnou lesy. Podívejte se, tam je do protějšího svahu. Tady jsme v národním parku, ale nejsme v přírodní zóně, takže to tam zasahuje proti kůrovci a většině lidem tohle přijde normální. Kdyby tam byl suchý les, tak už se to tady řeší. Jo. No a spolu s tím, jak tam vlastně začaly usychat stromy a odumírat stromy, tak se tam najednou prostě ve velkým začaly objevovat různý druhy, které byly jako nesmírně vzácný. Jinak třeba datlík tříprstý. To je kriticky ohrožený druh ptáka v celé republice, který potřebuje určitou strukturu lesa, kde jsou prostě pahýly, která není jako homogenní a kde jsou ty suchý stromy, tak najednou kriticky ohrožený druh datlíka tříprstýho, když jste přišli do Šumavy do lesa, no tak jste ho tam viděli. No, jako vrátil se tam, rozmnožil se a je ho tam teď hodně. No. A dochází k dalším nálezům. Třeba před pár lety našli brouka, který se jmenuje kornatec velký, o kterým se myslelo, že vyhynulý na té Šumavě. No. Který tam 200 let tam prostě ho nikdo nezachytil. A o tom brouku, o tom brouku se ví, že on právě potřebuje ty suchý stromy, ale on je potřebuje prostě v nějakém procesu. Jemu jako nestačí sem tam nějaký suchý strom, on potřebuje proto, aby vlastně ta populace se mohla rozvinout, tak on potřebuje větší plochy suchých stromů. A to nikde nebylo. Nicméně dokázal někde přežít v nějakých tak malých množstvích, že ho ani entomologové nezachytili vůbec. A v momentě, kdy se tam objevily větší plochy suchých stromů, no tak se rozmnožila je tam. A vlastně prvního našli jako v trojmezenském pralese, kde jsme dělali blokádu, kde jsme vlastně zabránili vykácení horského smrkového pralesa, tak tam vlastně ho našli první. Kornat. A teď nacházejí tam další takový druhy brouků. Trnoštítce horskýho, taky se o něm myslelo, že zmizel z té Šumavy. Roháčka jedlový, počkejte, jestli nekecám, já jsem to tady napsal. Roháčka jedlovýho. Jo? A stejně tak houby. Rozšířila se tam třeba houba autkovka citronová. Jo? A boubínský prales, který je jako několik století ponechaný vlastně, nebo to jádro boubínského pralesa, který je několik století ponechaný jako bez těžby. Původně ten boubínský prales byl mnohem větší. Že? Lesník, legendární lesník Jon vyjednal se Schwarzenbergem vyhlášení rezervace na Boubíně v podstatě v 3x větším rozsahu. Ale když tam v roce 1870 byly rozsáhlý polomy, vichřice, tak se báli, že se rozšíří kůrovec a vlastně jako velkou část té rezervace vlastně vytěžili. Takže dneska ten prales vlastní se nachází
na mnohem menší ploše, než byl kdysi vlastně vyhlášený. A i na té malé ploše se dochovalo enormní množství vzácných hub, které nejsou třeba nikde jinde v republice. No. Ohňovec rezavohnědý, a modralka laponská a další druhy, které nenajdete nikde. Profesor Rusek z Jihočeské univerzity, půdní biolog, dělal výzkum vlastně lesních půd, co se týče výskytu půdních živočichů, a zjistil, že ta půda z těch zbytcích pralesů, které tam po Šumavě jsou rozsetý, kde se nikdy jako netěžilo, tak tam našel 50 nových druhů, které nebyly popsané. Který nebyly na těch plochách, kdy v minulosti někdy proběhla těžba. Takže jsou druhy, které i kdyby šetrnější formy hospodaření, tak jsou prostě druhy, které tím z krajiny vytlačí. No, a je potřeba, a když mluvíme o ochraně krajiny, tak je potřeba vnímat jako návrat nějaký mozaice, i v rámci těch hospodářských způsobů, jako najít rozmanitější způsoby prostě hospodaření a ponechat v té krajině prostě místa, kde se nebude hospodařit vůbec. Mezi vědcema nebo i mezi vlastně ochranou přírody jako je velmi častý spor o to, nebo ta snaha o to nechat prostě tu přírodu někde být jako a nezasahovat do ní vůbec. Je často někdy i předmětem kritiky některých biologů specialistů. No. Protože oni sledují třeba vzácný druhy brouků nebo rostlin a tím, že jsme vlastně tu krajinu homogenizovali, tím, že vlastně většina lesů dneska je hustých, tak hodně ubyly druhy, které vyžadují světliny z těch lesů. No. A tyhle často vzácné druhy vlastně oni chtějí jako zachránit cíleným managementem tím, že jako v těch lesích budou ty světliny dělat. No. Což je jako v případě, že jako ty druhy na tom v tu chvíli závisejí svým přežitím, je důležitý udělat. Ale nemělo by to být jako důvod pro to jako zpochybňovat ten způsob ochrany tím ponecháním na samovývoj. V podstatě v tuhle chvíli potřebujeme obojí. No. Potřebujeme mít území, který ponecháme na samovývoj, a tam, kde prostě některé poslední přežívající populace závisejí na tom, jestli se jim někde vykácí nějak pár stromů, udělá světlina, tak tam to teda udělat. No. Můžu se zeptat? No. Seš někdy v rozporu s touhle ochranou lesů a to, co je dobrý pro ochranu lesů, s tím, co hlásá David Štorch, který právě se zabývá asi spíš těma jinýma biotopama, než je les, a hodně často mluví právě o, já nevím co, světlinách, nikdy jsme neměli tolik stromů jako teď a blabla. Jste v rozporu, nebo si to jenom já blbě propojuju tyhle dvě? Jako David Štorch je zrovna případ biologa, se kterým je o tom možný jako bez debatu a který aspoň uznává to, že je potřeba někde nechat ty plochy přírodě, byť jakoby preferuje ten management. Jo? Ale jsou biologové, který vlastně jako nepřipouštějí vůbec jako význam toho, že by se někde něco nechalo přírodním procesům. Oni to prostě tomu nerozumějí. Jo? Jsou to jako někteří entomologové zejména. Konvička. Co? Ne, tak s konvičkou jsme zrovna jako spolupracovali na ochraně Šumavy, ale oni třeba to akceptují v horských podmínkách, ale neakceptují to v nížinách. Protože nížiny, jako ta krajina nížin byla skutečně dlouhodobě historicky formována člověkem. Čili i ty druhy, které tam přežili, když tam se dělali, když se v minulosti krajina obhospodařovala jinými způsoby, těmi klasickými pasením, kosením a tak dále. A což znamenalo jako vzestup jako četnosti populací některých druhů. Oproti tomu, co bylo dřív, když tam byly jako lesy. A oni se vrací k tomu prostě stavu jako historickému a ne k tomu, co bylo ještě předtím. No. Tak tam mají problém připustit, že v těch nížinách taky potřebujeme místa, které ponecháme bez hospodaření.
Jo? Protože jako to negativně ovlivní populace některých těch vzácných druhů, který dneska jako chráníme. No ale pak jsou mykologové, lichenologové, ty zkoumají lišejníky. No a ty zas chtějí ty vlhký lesy pro ty houby, pro ty lišejníky, těm to zase vyhovuje, jo, takže jako je, jako mě to, jako podle mě není dobrý prostě dívat se na to jako spektrem jednoho jako zaměření. Ale a říkat si, že chceme vracet krajinu, nebo chceme tu jakoby krajinu, jako podle mě, a to navážu na tu debatu, kterou jsme dneska tak jako přerušili s tím Honzou Stejskalem, není jako, my podle mě nemůžeme dělat z té krajiny skanzen. No, musíme přijmout to, že se prostě vyvíjí, že se vyvíjí i prostě s člověkem a tím, jak člověk prostě jako sám vyvíjí svoje způsoby hospodaření, tak se bude měnit i ta krajina. A snažit se jít do toho souladu, jo, zase tak prostě o tom mluví ta Freja, Matus, Andreas a tak dále, ale jako nedává mi smysl vracet se prostě k vyhynulým formám živočichů anebo k udržování krajiny těmi historickými způsoby s výjimkou prostě vzorků rezervací. Tam u toho Pleistocénního parku teďka ten projekt je vlastně právě hodně souvisí právě s tím permafrostem a klimatem. To byl asi ten hlavní důvod, že tam připojil k tomu tu možnost, že se jakoby k tomu Pleistocénu vracíme a že použil. A tam je fakt ten základní důvod, že vlastně ta tajga, jak vznikla, nebo ten les, že on je vlastně ve srovnání s tím, co tam bylo předtím, velice chabý. Oni tam nemůžou vlastně růst stromy, tam je minimální biodiverzita v těch lesích, oni jsou hrozně chudí. A zároveň bránit tomu, aby ten chlad šel do té půdy, aby to ten jako permafrost jako drželo, jako zmrzlej. Takže tady ta snaha o tu, že jako uvést tam tyhle bíložravce, ten jako ochlad, jako držet jako ten chlad toho permafrostu, aby tam vznikaly ty termokrasové jezera, které teďka uvolňují jako masivně obrovské množství toho jako metanu, jo. Takže to je asi ten podstatný důvod, jo. To je takhle. Návrat jako já se vrátím k tomu českému kontextu. Návrat jako bíložravců velkých do krajiny, který kdysi vlastně jako pomáhali udržovat ty lesy, pomáhali tam udržovat ty světliny, protože ty druhy, který potřebují víc světla v tom lese, tak ty potřebovali, aby občas tam vítr vyvrátil nějakou skupinu stromů a vznikla světlina. Jo? Nebo sesul nějaký svah, nebo to napad kůrovec, a nebo právě ty velký bíložravce, který v podstatě spásali a těma kopytama, paznechtama prostě poškozovali půdu a dokázali prostě vypást prostě jako světlinu do mrtě. Jo? A u nás jsou teda ti velcí bíložravci? A u nás velký bíložravci, myšleno vlastně zubr i byl vyhubený, jo? A teď jsou, podobně jako jsme o tom mluvili o mamutech, tak se jako je snaha navrátit do krajiny třeba divoký koně nebo pratury. A tím se zabývá vlastně organizace Česká krajina u nás. A nejvíc na tom jako práce odvedla, který už mají řadu prostě míst, kde zpátky vysadili zubry a vědci se zabývají v podstatě zpětným šlechtěním těch takzvaných praturů, ale oni nevyšlechtí ty původní pratury, oni prostě z nějakých primitivních plemen prostě pracují na tom, aby se vrátili, mají vzorky toho genomu, těch původních praturů a snaží se šlechtěným, nejedná se o, aspoň co vím, tak se nejedná o genetické manipulace, jako v případě těch mamutů, tak se jedná spíše o jako šlechtitelský postupy, kterými se to snaží vrátit prostě do té původní podoby. A v případě divokých koní zase vycházejí u nás teda z exmurských poníků dovezených z Anglie, který zase geneticky mají k těm bývalým divokým koním prostě geneticky nejblíž. A existují v podstatě je už řada míst, kde se jim podařilo v podstatě tyhle velký vlastně kopytníky do přírody vrátit. Má to je tam jeden velký problém, že jsou to všechno místa, které jsou za plotem.
Že to není návrat do divoké přírody, do přírody. Jsou to místa, které jsou oplocený prostě, protože prostě, a tady zase narážíme na tu akceptaci člověkem, prostě musíme postupně akceptovat to, že auto nenarazí do srnky, ale do zubra. Že prostě v lese vykoukne na houbaře pratur. Auto narazí do stromu. Jo, a to... A jako my jsme když jsme na tomhletom tématu jako před lety, měli jsme takovou velmi intenzivní kampaň a jednali jsme s vojenskými lesama o tom, že udělají prostě velkou oblast divočiny v Doupovských vrších a spolu právě s Daliborem Dostálem z České krajiny ještě on s nima jednal o tom, že tam vrátí zubry. No, ale když jsme naznačili, že by ty zubři tam mohly být volně, tak to fakt jako na to nikdy, to je dneska stejně jako akceptace požáru, ještě jako volně v krajině je... Akceptace vlků, akceptace rysa. Akceptace vlců, k tomu se dostaneme. to jako je, tohle je mnohem horší. Jo. Aha. U těch vlků a rysí vůbec, jo, ale vlci mají podporu veřejnosti. Jo. Ale akceptace požáru nebo praturů v krajině zatím, to jsme se ještě ani moc nepokoušeli to v té veřejné debatě otevřít. Jo. To je škoda. No. A jako je to, za mě je to dobrý, jako jak jsem říkal dopoledne, podle mě je to benefit určitě pro tu krajinu, ale jako neměli bychom se na to vázat, protože jako ty, kdo prostě jako odmítají tu myšlenku obnovy divočiny, tak staví často na tom, že říkají, ta naše krajina byla natolik pozměněná, že už prostě tady nemůže být divočina. Ta už tady není, jo, to není tady Boubínský prales, co tady vidíte kolem. Konec konců ani Boubínský prales není prales, jo, tam se kdysi taky těžilo. Ten jenom je 350 let bez těžby. Dřív se tam těžilo. A takže to nejde. No. A to je jeden. No a my máme za to, že takhle by ten koncept neměl být vůbec postavený. Že vlastně ta obnova divočiny, nebo to, že necháme určitý plochy bez toho, že by tam hospodařilo, nebude vázaný na to, jakým jsou současným výchozím stavu. Jako bude dobrý, když budou jako v přírodním stavu, když tam bude víc těch přírodních biotopů než těch umělejch lidských, ale nemělo by to na tom stát, protože my skutečně potřebujeme vědět, jak se vyvíjí i ta pozměněná krajina. Člověkem obhospodařovaná, jako jak se bude vyvíjet, když se ponechá bez zásad. A není tam problém to slovo divočina? No, divočina... No pro nás ne, samozřejmě, jo, ale... Byl to projevku Sádla by to bylo důležité. Byl to velký, podle mě se to mění. Když jsme začínali, tak divočina bylo takový až pejorativní slovo. Že jsme si vedli jako s kolegou, který jako přemýšlel, jak to prodat těm lidem, aby to přijali, ten marketing, to PR. Říkal, no my nemůžeme používat slovo divočina, to ty lidi úplně odradíme. No. Jo, stejně jako slovo aktivista. Jo. No, taky takový, jako ne. No a já jsem říkal, ne, my to musíme zavést, jako my to musíme používat a časem změnit tu negativní konotaci na pozitivní. A v případě slova divočina se to myslím daří. Dneska máte jako slovo divočina na reklamách třeba na cigarety. Jo. No, Marlboro prostě tam jede tím offroadem jako jo, v té divočině. To je marketingová značka dneska divočina. No. A jsou na to už jako průzkumy, třeba Honza Krajhanzel, ty dělali jako průzkum veřejného mínění, prostě se třeba ptali i lidí na akceptaci divočiny a ukázalo se, že jako tady nějakých 75% lidí si myslí, že by měla být divočina chráněna a mělo by být víc. Aha. No, problém, jo, tohle už se ptali ve fázi, kdy lidem řekli, co to divočina je. Jo, protože jako v první fázi jako se
v toho výzkumu se ukázalo sociologického, že lidi považují za divočinu, kde který les. Jo, prostě les, co mám za domem, je divočina. Jo. No. Ale tady už, když se ptali, jako jestli by chtěli divočinu, tak už jim řekli teda, co to je. A stejně tam, akorát teda lidi si myslejí, že u nás teda máme, když to měli kvantifikovat, tak tuším, že říkali, že by u nás mělo být asi tak 13%, průměrná odpověď byla, že u nás mohlo být tak 13% republiky divočina. No, to je krásný výsledek, ale ukázalo se, že si myslí, že už teďka je to 10%. No, a víte, kolik je to doopravdy? 5 promile, ne? 0,3, no. 0,3%. No. No tak ten Wilson říkal, že půlku musíme dát v přírodě. 50%. No. Tak jak si chtějí dát 2% na kulturu? No a pak ještě jako další důvod, proč tu divočinu potřebujeme, nebo ještě já se vrátím, my jsme vlastně přišli v roce 2010 s takovým konceptem, který říkal, jako, že je potřeba u nás najít prostě ty několik dalších větších území, které se ponechají divočině, tak aby reprezentovali vlastně přírodu v České republice. Aby jsme měli ty reprezentativní vzorky, ale na velkých plochách. Protože, a tady se vrátím k té polemice jako mezi těma vědcema, kteří říkají, jako, že se musí prostě v tom lese jako kácet kvůli světlým druhům, když to hodně zjednoduším. Jako oni ty disturbance tam vytvářejí jako tu mozaiku těch světlých míst taky. Jo. Ale než převedete ten homogenní prostě porost na mozaiku, tak to trvá desítky let. A je k tomu potřeba větší plocha. Protože když máte větší plochu, tak tam se uplatní v podstatě jako rozmanitější škála těch přírodních procesů a tu mozaiku vám vytvoří, než když je to plocha malá. Takže je potřeba velká plocha a čas a pak tam bude místo i pro ty světlomilní druhy. Otázka je, jestli to půjde i bez těch velkých kopytníků, kterých jsme vyhubili, anebo ne. Jestli budou stačit ty přírodní disturbance bez těch velkých zvířat. A tam je zase velký spor mezi vědcema na tom, jestli to půjde nebo nepůjde. Ale ukáže nám to jenom čas, že to někde uděláme. A když tam ty velký kopytníci nebudou, no tak uvidíme prostě, jestli se tam zpátky i ty světlomilní druhy a teplomilní druhy brouků a rostlin prostě vrátí. U rostlin to bude horší, jako, protože botanici říkají, že ty rostliny se špatně vracejí. No. A co říkají ty, který si myslí, že to s těma velkýma kopytníkama nebude fungovat, ty lesy prosvětlovaný, takhle, co je ten argument, proč se jim nebude dařit, že nebudou mít světliny? Oni asi nežijou v hlubokém lese, ty žijou někde prostě na světlině. Ne, oni v tom lese ty zubři a ty praturové ty světliny tam vyrobí v tom lese. No a oni nevěří tomu, že budou stačit jako disturbance ostatní bez nich. Ale zase je to o tom, že... Nebo disturbance jako, velkých psů, velkýma psama. Ano, toto je příklad disturbance. Totální disturbance posečeného trávníku. A je to podle mě jako dobrý příklad je Národní park Podí. Tam je obrovský střet mezi jako Správou Národního parku a některýma biologama, který obvinují Správu Národního parku, že díky tomu, že tam nekácí, tak vyhubí některý vzácný druhy. No a teď asi před několika lety tam padly právě docela velký polomy někde, který vlastně tu cestu těm druhům vlastně otevírají přírodní cestu. Jo, ale jako nevíme, prostě my nevíme, je potřeba, to jako zase je to o tom, že to chceme řídit prostě, no. A je pravděpodobný, jo, že když tu nebudou ti velcí kopytníci, že těch světlin prostě tím pádem bude méně, ten les nebude mít charakter těch světlejších lesů jako v minulosti. A to znamená, že těch druhů, který potřebují ty světliny, tam bude méně. Jo? Tak jako bylo dřív,
pak když jsme že, na těch květnatých loukách, teď máme hromadu prostě velkou biodiverzitu lučních květin, která tam předtím taky nebyla, teď tam je. No teď se teda už zase není někdy, ale prostě se to s tím, jak se mění způsob, tím, jak se to prostě ta krajina mění, jak vlivem prostě změn vnějšího prostředí a teď už i významným vlivem člověka, který v podstatě se stal tím činitelem, který mění prostě to prostředí na planetě, tak se to prostě mění. No. A je možný, že některé druhy prostě zmizí. Stihli mít skrz politiku těch dvou zemí, jedný příšernější než druhý, ale Polsko asi v klidu, stihla být Bělověž dostatečně pádnej důkaz toho, jakým způsobem třeba to, že někde fungují zubři, jak pozitivně ovlivňují zubři, anebo ty zubry nenechali chodit třeba. On to nebylo oddělený, přece zubři si mohli chodit přes hranice Bělorusko, Polsko, tak třeba přinesli polský biologové do toho nějaký zajímavý argumenty? Tím, že je tam mají prostě tak dlouho relativně? Že já nevím, 100 let. Nevím o tom, protože my hlavně nemáme tady jako ten typ toho nížinného lesa, který by fungoval bez těch zubrů delší dobu, aby jsme viděli jak. Jo, my tu přeměnu těch vlastně obhospodařovaných lesů na v podstatě na přírodní ekosystémy s ponecháním na samovývoj bez přítomnosti velkých kopytníků tady moc nemáme a ještě je tam ve hře v podstatě ovlivnění vodního režimu. Jako a to se týká třeba lužních lesů. Jo, že v minulosti ty lesy byly nějakým způsobem periodicky zaplavovaný, teď jsou na těch řekách regulace. Já jsem to myslela trošičku jinak. Jestli ta Bělověž fungovala třeba jako podobný příklad jako ten Yellowstone s těma vlkama, tím, že tam vrátili ty zubry a ty zubři si tam asi docela pohodově žijou prostě už hodně dlouho, tak je třeba takový Bělověž takovejhle průlomový příklad pro ostatní lesy na to. Potřebujete velký kopytníky, protože podívejte, jak Bělověž vzkvétá, když jsme sem vrátili toho zubra. Myslím si, že kdyby se ty vědecké poznatky jakoby přenesly sem, tak v biologické debatě jako to samozřejmě jako význam má, ale tam to není potřeba. Tam je to potřeba přenést do té politické debaty a tam by to muselo mít pro ty politiky nějaký význam. Ale my narážíme na to, že ten vlastně odpor proti ponechání vlastně těch lesů na samovývoj je vedený skutečně a já jsem se k tomu chtěl teda nakonec, ale jsme nakousli mimo jiné jako tím, že ti, kdo to mají na starost, ten management, tak to jsou sami lidi, kteří jakoby mají to v hlavě nastavený na to, že oni jsou ty, kteří to řídějí. Oni jsou zubři. Oni jsou ty, kteří protože historicky jako vlastně zemědělci, lesníci, myslivci, to jsou prostě lidi, kteří historicky v té krajině prostě zajišťují to hospodaření a jim říct, že mají někde nehospodařit, to je úplně bytostně proti jejich prostě, jako oni by byli zbyteční. No to nejde, prostě to je jako něco mentálně prostě neprolomitelné. A trochu to prostě se jako objevuje v té ochraně přírody, no, že jako my jsme ty, kteří víme, jak má ta příroda vypadat a co se má kde jak chránit. No. A teď tam přijdete s myšlenkou, že proto, aby jsme to ještě jako věděli, tak potřebujeme ty vzorky těch bezzásových území. No a ještě z těch dalších důvodů teda jako proč tu divočinu potřebujeme, je ten, že je to skutečně jako pro mnoho lidí jako to místo pak setkání s tou krásou, s tou jako divokostí, ale když se jako u nás jsou nějaké statistiky, já začnu od jinou. U nás jsou nějaké statistiky, kolik lidí chodí do lesa. Za týden navštíví naše lesy 4 miliony lidí. Podle statistik Ministerstva zemědělství. Jo, prostě jako ukazuje to jako evidentní, a jako na to jsou zase jiný prostě studie, které říkají jako vliv
jako přírody na zdraví, na psychickou pohodu a tak dále. A jsou lidi, kteří vyhledávají jako nejen to, že jdou na procházku do lesa, protože to z nějakých důvodů prostě potřebujou, ale oni vyhledávají tu divočinu. Když dělali vlastně psychologové americký William Hamid a Roger Kay, každý jako svůj nějaký výzkum, proč jako lidi jezdí do divočiny, co tam chtějí, proč je to tak přitahuje, tak jako dostávali odpovědi, že tam nacházejí lidi svobodu. Svobodu od druhých lidí, svobodu sami od sebe, tam prostě se cítí jako myšlením být svobodný. A takovou jako odpovědí, která jako dominovala úplně, bylo, že tam nacházejí jako spojení s něčím, co nás přesahuje. A to je to, proč já vnímám, že tu divočinu potřebujeme, protože to vnímání toho, že je tady něco, co nás přesahuje, ať už je to způsobeno jako přírodníma scenériema, nebo prostě děsivou pohledem na hromadnou smrt smrků, kůrovcem či polomem, tak Ztracením se v divočině. Tak nás to jakoby vede k tomu napojení, jako, to nevím, jak to říct. No. Já provádím, to asi jako víte mnozí, provádím prostě jednou za rok 4 dny lidi po Národním parku Šumava a Bavorský les. A když s tou skupinou po 4 dnech vyjdu z divočiny, tak ty lidi jsou úplně z toho hotoví. To je jako fascinovaný, otevřený, nechce se jim tam odsud. A jako vidím tam jako obrovskou změnu, jo, v tom, jak ty lidi vlastně se otvírají tomu kontaktu s tou přírodou. Můžeme spekulovat, proč to je, že tam vidí prostě tu smrt v tom. Vidí, že ta smrt znamená zase jako nový život, že tam prostě na těch suchých stromech rostou tisíce mladých stromků, je tam obrovská rozmanitost prostě tvarů, barev, ale je tam něco prostě, co ty lidi jako otvírá v té divočině. Takže je to pro mnohý prostě, já to vidím pro mnohý cestů, jak vlastně získat znovu to napojení na tu zemi, na ty ekosystémy. No nebudu mu to házet, to bych se ho nezbavil, to já znám, já mám taky border collie. No. My jsme teď v situaci, když se vrátím zpátky jako k technickým věcem, jsme v situaci, kdy u nás je chráněno nějaký 0,3% krajiny jako bez zásahu, že se tam nehospodaří. Co se do toho počítá? Jsou to převážně vlastně přírodní zóny národních parků a několik rezervací. Jo. Paradoxně i v rezervacích, které jsou vyhlášeny k tomu, aby se tam nehospodařilo, tak se převážně hospodaří a říká se, že jednou, že k tomu musíme ty rezervace dovést, aby se tam nehospodařilo. Nejdříve potřebuje upravit a pak teprve ponechat přírodě. Je potřeba upravit je do toho přírodního stavu, kdy už budou schopni si s tou přírodou poradit. Jako. Upravit ho, pak ho hlídat, aby náhodou a pak se musí hlídat, aby se to nevymklo. Aby se příroda nevymkla sama sobě. Ona neví. No, my jsme vlastně, jak jsem mluvil o tom našem programu, tak jsme si dali jako za cíl dosáhnout v budoucnosti někdy nějakých 3 až 5% krajiny ponechaných bez zásahu. Vycházeli jsme přitom i trochu z nějakých vědeckých odhadů práce finského profesora biologie Hanskyho a Walsche, to je ten, tuším, Němec. Oni v podstatě se snažili udělat nějaký vědecký odhad toho, kolik je potřeba
jako nějaký neporušený přírody k tomu, aby se zachovala biodiverzita. A došli k tomu, že jako v lesích takhle, to bylo jako studie na lesy, tak došli k tomu, že je potřeba ponechat zhruba prostě jako v těch lesích, kde se hospodaří, nějaký stromy k zetlení, aby tam, protože na tlející stromy je vázáno 30% biodiverzity v lesích, zhruba v objemu 20 až 50 kubíků metrů krychlových stromů na hektar. No. A těch území, kde se nehospodaří, tak těch lesů by mělo být 20% lesů. Nebo připustili, když se tam jako vůbec nebude hospodařit, tak 10% a dalších 10% nějaký extenzivní management. Jako slabý. No, takže z toho jsme dovodili tu třetinu, zhruba ty 3%, vzhledem k tomu, že máme třetinu republiky pokrývají lesy. Dneska, nebo objevily se i v politických programech se objevily takové závazky, jako třeba v programu ochrany biodiverzity Evropské unie do roku 2020 byl závazek zvýšit v podstatě rozlohu těch území ponechaných v přírodě. Německo si vytklo, že do roku 2000, že to naplní a do roku 2020 budou 2% Německa ponechaný divočině. Pak si ten samý cíl 2% vlastně území vytklo i Rakousko ve svém programu ochrany biologické rozmanitosti a nesplnili to. Ani to Německo, který fakt se snažilo teda, tak narazilo nakonec na odpor lesníků takovej, že to prostě jako neprosadili. No, nicméně naznali v Evropské komisi, že si prostě pokles biodiverzity je další pokles biodiverzity je fakt jako velmi alarmující, takže nový program ochrany, nový plán ochrany biologické rozmanitosti Evropské unie do roku 2030 už stanovil ještě ambicióznější cíle, a to 10% území s přísnou ochranou. Jako nemluví tam o ponechání na samovývoj, hovoří o teda přísné ochraně. 30% by mělo být chráněno a 10% přísná ochrana. Pak se začalo pracovat na definici, co to teda je ta přísná ochrana. Když se to schválilo, tak bylo potřeba říct, co to je přísná ochrana. Tak ty původní definice pracovaly s tím, že to je v podstatě ponechání přírodním procesům, což neprošlo, tuším, přes Radu Evropské unie, přes prostě ty členský, ty ministry zemědělství, co se tam scházejí, a životního prostředí. A ta definice se upravila, že připouští teda, že teda cílem je vlastně stále prostě vlastně ta ochrana prostě s minimem nějakých zásahů, respektive přírodní procesy s tím, že je možný tomu pomoct někde jako zásahy. Takže tam připouští do té přísné ochrany se zařazuje i management cílený pouze na biodiverzitu, ovšem s cílem ponechat přírodním procesům budoucnosti. No, takže a teď u nás se vede debata, jak teda tu definici naplnit. A bude se revidovat naše strategie ochrany biologické rozmanitosti pro Českou republiku. Ministerstvo životního prostředí teď by mělo odhadnout vlastně, jaká část těch chráněných územích současně vyhlášených a jejich management už jako odpovídá té definici přísné ochrany a dát nějaký plán, jak dosáhnout toho zbytku. No, takže
mohlo by se to být zdát nadějné, kdyby to nebyla jenom strategie a zatím ty strategie vládní se, jako, i když někdy i byly progresivní, tak se nikdy nenaplnily. Protože v praxi sice ty ministerstva přijímají strategie, ale zároveň je neplně. Jo? Slibem nezarmoutíš. No, ale je to jako, ale jako třeba v případě toho ministerstva zemědělství je to úplně jako zoufalý. Oni klidně schválí prostě si národní plán, prostě národní lesnický plán a dělají úplně něco jiného. No. Mohlo by se zdát, že je teď relativně příznivý vlastně i program současné vlády. Jo. Program současné vlády hovoří o tom, že prostě státní lesy přestanou být továrnama na dřevo a bude se tam hospodařit primárně s cílem podpory mimo produkčních funkcí lesů. Mezi který patří i biodiverzita, jo, ochrana vody a tak dále. Což znamená změnit zadání pro státní podnik Lesy České republiky, který ale hospodaří na jako v podstatě asi s 40% lesů, čili skutečně ten stát vlastní u nás lesy, takže by mohl vlastně tohle udělat, ale konkrétní kroky, jmenování nového ředitele, který jako nic, zase prostě to je prostě plán na papíře, který zdržují, tak aby se nenaplnil. A problém je v nějakém výnosu? Jakože nebudou moc těžit dřevo? Může to být jako hlavní argument? Co je tam? Jakože nebudou mít peníze z toho, že mají lesy? Nebo... No, tak ten systém je nastavený na to, aby tam dostávali zakázku velký firmy, těžařský a velký, a aby se uplatňovaly sazenice velkých školkařských firm. No. A i když si vláda teda takovýhle závazek dosud žádná vláda neměla, takhle jakoby ambiciózní. No. A jako musím říct, že moje teda jako po těch 2 letech, kdy se snažíme a tomu ministerstvu předkládáme konkrétní návrhy, co má konkrétně udělat pro to, aby ten vládní program splnilo. A oni teda jako vlastně se s náma baví, diskutujou, vysvětlují, co jde, co nejde, my jim říkáme, jak to udělat, jo, nějakým způsobem se snažíme něčeho dobrat, ale celý je to jenom zdržovací taktika, jak proplout do nějakého dalšího volebního období, aby se nic nestalo. My se ještě vlastně v Hnutí Duha zabýváme poměrně hodně ochranou velkých šelem. Nikoli velkých kopytníků, ale velkých šelem. Plán B. Vlka, rysa, medvěda. Dokonce máme samostatnou skupinu, která má na starosti ochranu šelem. A tady je potřeba říct, že jakoby, a vybrali jsme si ty velký šelmy záměrně. Ten primární důvod, jako proč jako ten důraz na velký šelmy. Ten primární důvod je v tom, že ty velký šelmy, jako je vlk nebo rys, vlastně regulují početnost jelenů, srnců, daňků a těch spárkatých zvěře, který je teď naopak v lese tolik, že spase vlastně většinu listnatých stromků, který se vysadí nebo přirozeně zmaří, a ty lesy v podstatě brání obnovit do nějaký, řekněme, pestřejší druhový skladby. Bez výraznějších jako poklesu počtu početnosti spárkatý zvěře v lesích není možné obnovit lesy v přirozenější druhové skladby. No, protože tady je konflikt lesního mysliveckého hospodaření, jo, prostě pronajatý honitby lidem, kteří pěstují, prostě tam chtějí mít co nejvíc zvěře, jo, čili tam navážejí prostě krmení a
a v podstatě namnožej si tam zvěř do takových počtů, která by v přírodě nikdy nebyla. A ta pak jako brání těm lesům se obnovovat. No a ten vlk a ten rys to docela efektně řešej, byť při současných stavech, i kdyby byl všude vlk a rys, tak to stejně nestačí. Jo. Stejně je potřeba prostě celkem razantního zásahu myslivců, ale je to krok jako vlastně k tomu řešení tím přírodním, jako té spolupráce s přírodou. Pro problém řešíme ve spolupráci s přírodou vlk, rys. A ten vlk je navíc jako takovým tím symbolem té divokosti. Jo. A tady ještě je důležité říct, že prostě divokost a divočina není úplně to samé. Nám často říkají tak jako běžte si s tím vlkem do divočiny. A tu tady nemáme. Ale vlk nepotřebuje divočinu. Vlk je schopný jako žít i v té kulturní krajině. Potom si ho neprovázej, aby si s ním na procházku do divočiny. On se dokáže přizpůsobit i tomu, i tomu našemu osídlení. Ne třeba úplně všude, jo. Ale na většině území republiky jo. Takže nechráníme vlka kvůli divočině, ale kvůli lesům a i proto, že to je ten symbol té divokosti a zase tu divokost jako v návratu v podstatě k nějakému divokému chování je možná, jako říkám, znovu říkám, je to možná nějaká cesta k tomu spolužití s přírodou. Takový spontaneitě. Máme projekt rysích a vlčích hlídek. Původně ten projekt vzniknul vlastně na ochranu těch velkých šelem před pytláctvím, protože ty populace vlastně vlků, rysů jsou limitované mírou ilegálního lovu. Kdyby myslivci, někteří myslivci nepytlačili, tak by dneska byly rysové na mnohem větším území, než jsou dnes, a vlci by se šířili taky rychleji. Ta myšlenka byla, že když v podstatě jsme vyšli jako ze zkušeností terénního zoologa Ludvíka Kunce, který nedávno, nebo minulý rok, předminulý, umřel, a který v Beskydech chránil rysy tak, že prostě když věděl, že někam rys chodí a věděl, že tam nějaký, protože znal ty místní lidi, že tam někdo chce střelit, tak on tam chodil tak. No. A ten myslivec, který ho chtěl střelit, tak nikdy nevěděl, jestli ten Ludvík tam nikde není. No. A oni pak se potkali někde v hospodě a řekli si to, nebo takhle, on mu to řekl, říkal, že jak byl nasraný, jako tam kolikrát už měl na mužce. A jak jsme si řekli, když budou lidi v lesích jako víc, tak ty pytláci nebudou mít jistotu. A nicméně postupně se jakoby ten projekt transformoval víc do monitoringu, takže dneska ty dobrovolníci rysích vlčích hlídek pomáhají s monitoringem, chodí v podstatě už je to rozšíření na mnoho oblastí v České republice, už nejen na Beskydy, ale už to probíhá v Krušných horách, na Šumavě a dalších místech a v podstatě pomáhají s monitoringem. I na základě vlastně jejich práce existují data o těch šelmách. Třeba v případě rysa pak se ví, jako jestli, když nějaký rys zmizí, takže tam pravděpodobně došlo k nějakému upytlačení. Ten monitoring probíhá jednak pomocí fotopastí a jednak pomocí identifikace jejich pobytových znaků. To znamená, když najdou třeba nějaký kadáver, to znamená mrtvolu srnce strženýho, nebo stopy, a nebo i třeba se zachytí chlupy někde, dávají to potom na analýzy genetické a na základě těch genetických analýz identifikují jednotliví jedinci, anebo v případě rysů i na základě těch snímků z těch fotopastí, protože se přišlo na to, že každý ten jedinec rysa má jinou distribuci těch skvrn ve svém kožichu. A je to, jako nejsou dva stejní jedinci, kteří by měli rozmístění těch skvrn
na těle stejně. Takže když dokážou vlastně z fotopasti pořídit snímek z jednoho i z druhého boku, tak dokážou naprosto přesně identifikovat jednotlivý ty rysy. Tady je pojmenovaný, něco je Miluška, něco je Oskar a vědí, kde se který pohybuje a vědí taky, kdy který zmizí. No. No. V případě, jak v případě vlastně těch šelem, tak v případě té divočiny tam jakoby já jsem vlastně některé problémy, které brání tomu rozšíření divočiny anebo těch velkých šelem, zmínil. Jo. V případě je tam, je to ta jako potřeba těch hospodářů, jako hospodařit, to jsem říkal, ale jako naprostá většina lidí má jako ty svý vzorce chování nastavení tak, že jsme to my, kdo určujeme ten náš osud a to, co se děje kolem. Jako je pro nás hrozně těžký jako jenom to nechat bejt. No, někde. Nemusí to být jenom ty myslivci, zemědělci a lesníci. Ty to mají jako core, protože to je jejich profese. Ale i většina z nás prostě máme za to, že svoje životy a i tu krajinu prostě potřebujeme nějakým způsobem ovládat a mít ve svých rukou. A ta divočina je něco, co se tomu vymyká. Když někde něco necháte bejt a nevíte, jak to dopadne. Potřebujeme vědět, k čemu to směřujeme. Potřebujeme mít ty výpočty, modely, vědět, jak to naplánovat a jak něčeho dosáhnout. A ta divočina vám to nedá, protože tam nebudete vědět, jak to dopadne. Tam prostě nevíte, co se stane. A když se vás někdo zeptá, to jsou právě ty nejčastější způsoby, no, už jsme tam chtěli chránit divočinu, ale vletěl nám do toho kůrovec. Jsme nemohli. No, a když se něco vymkne těm představám, že by něco mělo nějak fungovat, tak je to špatně. Ta příroda prostě dělá špatně. Takhle to v sobě máme zažitý. A když zvláštní, že se to třeba, že ty lidi třeba sami si neuvědomuje, jako já sám sebe nemůžu nějak řídit, jo? Nebo ale já fakt nevím, co se stane, nebo jak budu. Ale furt si myslí, že to bude řídit. Přesně, Teďka říkala ona, jakože to je ten historický materialismus, to je to naše dědictví, jo? To není jenom nás teďko, ale to jsme si prostě, co si táhneme už století, teď je to ta změna vlastně. A podle mě překonání tohohle je jako jedno z těch klíčových, by mohlo být jedno z těch klíčových momentů toho navázání toho jiného vztahu s tou zemí. Jestli jsem říkal, že jako na základě nějakých psychologických výzkumů vyplývá, že lidi chodí do divočiny, protože tam cítí svobodu, cítí sami pro sebe. Přesně. Ale my potřebujeme, aby jsme jako dali svobodu té přírodě. Aspoň na nějakých místech. Ne, jasný, že budeme na převážné většině krajiny nějak hospodařit, ale potřebujeme tam místa i jako symbol, i jako příklad, kde dáme těm všem ostatním bytostem a té přírodě svobodu. A přijmeme to. Je to přijde, protože to je spíš jako útěk, jo, že to je útěk do té přírody, jo, že ti to odvede vlastně pozornost od sebe samého, protože je ti tam dobře a máš ty blahý pocity. Ale ta podstata je mnohem hlouběji. To je, promiň. Ale když tam seš další dobu, tak to do tebe začne pronikat. Jo. A to říká Jirka, jak už je třetí den, tak už potom se ladíš, že asi na tu krajinu. A už to cítíš a když by tam začali jako zasahovat jako kácet, tak už je to proti tobě, už to cítíš, jako, že to jde proti tobě. To ubližuje tobě. To ubližuje tobě. No. A jsme zase u toho, co říkal ten Andreas, že v tom jako musí být ta láska. Protože když něco miluješ, tak to bráníš.